Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na živém přenosu prezentace výsledku veřejné konzultace ke střednímu článku ve vzdělávání a také na panelové diskuzi, kterou jsme k němu uspořádali. Jsme rádi, že nás máte zájem sledovat živě na Facebooku a z této akce bude pořízen i videozáznam. Já bych chtěla v této souvislosti přivítat hosty, kteří tady s námi budou tedy po celou dobu této dnešní akce, a to pana Michala Pazoura z Technologického centra Akademie věd, protože Technologické centrum Akademie věd České republiky pro nás zpracovávalo toto šetření a veřejnou konzultaci a také je vlastně autorem té zprávy, kterou najdete zde na Facebooku, ale také na webových stránkách Partnerství pro vzdělávání 2030+, což je projekt, v jehož rámci vlastně tuto veřejnou konzultaci jsme realizovali. Dobrý den. Dobrý den všem. Tak dále bych chtěla přivítat paní Martinu Běťákovou z Ministerstva školství a děkujeme za váš zájem účastnit se diskuze nad výstupy veřejné konzultace. Dobrý den. Tak a vezmu to dále, pány, vezmu abecedně. Vítám tady pana Jiřího Krista z Národní sítě místních akčních skupin. Dobrý den všem. Dále pana Zdeňka Slišku, který se k nám teď rovnou připojil, z nadačního fondu Edu Změna. Dobrý den, děkuju. Dále pana Vladimíra Srba z projektu Partnerství pro vzdělávání 2030+. Dobrý den. Pana Davida Šimka, který je tady dnes za svaz měst a obcí. Ještě jednou dobrý den. A pana Oldřicha Vávru ze Sdružení místních samospráv. Dobrý den, zdravím vás. Tak vidíte, že máme tady velmi reprezentativně k tomuto tématu složený panel a že se můžete těšit na bohatou diskuzi, která nás za chvilku bude čekat. Já se jmenuji Silvie Píchová, jsem ředitelka stále konference asociací ve vzdělávání a právě SCAF, ta zkratka, kterou ta organizace naše má, vytváří páteřní podporu pro projekt Partnerství pro vzdělávání 2030+. Krátce na úvod vám něco řeknu o tomto projektu a potom už přenechám slovo právě panu Pazourovi, který vám představí hlavní závěry a velmi brzy se pustíme do diskuze, která bude vlastně tím hlavním obsahem toho dnešního setkání, které končí ve 12 hodin. Do té diskuze se budete moci zapojit i vy, pokud nás sledujete na Facebooku, a můžete tam položit dotaz a režie mi ho zprostředkuje, aby ho tady mohla položit našim účastníkům panelové diskuze. Můžete samozřejmě o tom tématu diskutovat živě na Facebooku i mezi sebou. Teď tedy krátce o tom, co je projekt Partnerství pro vzdělávání 2030+. Tak jistě slyšíte už v tom názvu, ten odkaz na strategii vzdělávací politiky 2030+. To 2030+ jsme si půjčili, nebo vlastně bychom ho rádi sdíleli ze strategií, protože my jsme přesvědčeni jako aktéři, kteří jsou vlastně mimo ministerstvo školství, ale cítíme zároveň spolu odpovědnost za to, aby se strategie s jejími cíly souzníme, tak aby se naplňovala. A za tím účelem se snažíme vlastně sdružovat co nejvíce klíčových aktérů, nezávislých, autonomních, také působících systémů. A díky tomu, že nejsme sami jako SCAF, kdo je přesvědčen o tom, že je potřeba takhle spolupracovat na těch nastolených cílech, tak jsme vytvořili vlastně partnerství 7 klíčových platform ve vzdělávání a v tom partnerství je aktivně zapojena Asociace krajských vzdělávacích zařízení, Asociace ředitelů základních škol, Česká rada dětí a mládeže, Česká odborná společnost pro inkluzivní vzdělávání, Nadační fond Edu Změna a Národní síť akčních místních skupin.
konzultačními vlastně partnery projektu partnerství a jsme za to velmi rádi, jsou začátku Ministerstvo školství a Česká školní inspekce a nemohli bychom takovouto spolupráci realizovat, pokud bychom u toho neměli finanční podporu od nadace České spořitelny a nadace RSJ, protože není samozřejmé vlastně vytvářet takovéto spolupracující společenství a na tak významným tématem, jako jsou cíle strategie 2030+. Z celé strategie jsme se v rámci partnerství pro vzdělávání rozhodli věnovat dvěma tématům, dvěma oblastem, které považujeme za významné k dosažení cílu strategie. A to právě v téma středního článku, které ale považujeme, střední článek ve vzdělávání považujeme za uskutečnitelný a funkční v momentě, kdy povede k tomu, že se začnou opravdu zlepšovat vzdělávací výsledky dětí napříč Českou republikou a také v momentě, kdy se bude zlepšovat well-being dětí i učitelů a zároveň zvyšovat rovné šance ve vzdělávání. Na tématu středního článku projektu partnerství pracuje 14členná pracovní skupina vlastně expertů ze 14 různých organizací a z této skupiny vlastně vzešly náměty a vzešla vize fungování středního článku, taková ideální vize, jak se to experti představují, že by mohl střední článek fungovat tak, aby opravdu zlepšoval výsledky dětí a rovné šance a jejich well-being. Ale zároveň z ní vzešla také dilemata, jakési otázky, na které nejsou úplně jasné odpovědi. A proto jsme se rozhodli uspořádat tuto veřejnou konzultaci, která byla vyhlášena na konferenci Úspěch pro každého žáka v dubnu 2021, trvala měsíc a vyzvali jsme jak tedy mimo partnerství, další organizace, subjekty působící ve vzdělávání k tomu, aby nám nabídli své pohledy na ty otázky, na které si myslíme, že nejsou úplně jednoduché odpovědi a nad nimi se tady také budeme dneska potkávat. Pojďme tedy už se podívat na to, jaké odpovědi jsme dostali z té veřejné konzultace a jenom si říci, že určitě příprava a nastavení funkčního středního článku ve vzdělávání bude dlouhodobý proces a nebude úplně jednoduché vlastně dospět k nějaké shodě napříč aktéry, ale myslím si, že máme udělat maximum pro to, aby se to stalo a abychom to mohli zaručit. Tak a já bych udal slovo panu Pazourovi a poprosím o váš vstup. Já moc děkuji za slovo a moc děkuji také za příležitost a možnost spolupracovat se SCAF a s partnerstvím pro vzdělávání 2030+ na této zajímavé veřejné konzultaci. Tato veřejná konzultace, tedy jak bylo řečeno, probíhala v období od 20. dubna do 21. května tohoto roku. Realizována byla formou online dotazníkového šetření, které jsme měli vlastně ve spolupráci se SCAF a s partnerstvím pro vzdělávání 2030+ jsme realizovali. No a na tom samotném šetření tady se podílelo SCAF, partnerství pro vzdělávání a my, jakožto Technologické centrum Akademie věd, kteří jsme už vlastně spolupracovali před 2 roky na Delphi šetření, které bylo realizováno v souvislosti s přípravou nové strategie. Jak už zmiňovala Silvie Píchová, děkujeme také nadaci České spořitelny a nadaci RSJ, která tyto aktivity financovala. Co bylo cílem té veřejné konzultace? Cílem bylo především zmapovat míru širší odborné shody různých aktérů ve vybraných klíčových otázkách, které se právě týkají středního článku. To byl první cíl a druhým cílem bylo zejména podpořit diskusi. Diskusi o tom, jak by se měl střední článek postupně vyvíjet a aby právě měl co největší pozitivní dopad na zlepšování učení, well-beingu, rovných šancí dětí a žáků.
Čili tyto dva cíle měla ta veřejná konzultace a skutečnost, že se tady setkáváme v té panelové diskusi, tak určitě pomáhá naplnit ten druhý cíl této veřejné konzultace. Kdo se této veřejné konzultace zúčastnil? Zúčastnili se jich 181 respondentů. 181 respondentů z různých sektorů. Jak vidíte na tom obrázku, dominantně tam byl zastoupený tedy veřejný sektor, pochopitelně, a sektor neziskový. Z hlediska typu organizací dominantní v té veřejné konzultaci byly zastoupeny neziskové organizace mimo nadací a dále potom školy a školské asociace. Byli tam však také zástupci krajů a měst, kteří určitě hrají důležitou roli právě ve středním článku. Co je velmi zajímavé a co nás potěšilo, bylo regionální zastoupení všech těch respondentů, kde se podařilo vlastně pokrýt respondenty ze všech krajů České republiky, dominantně tedy z Prahy, ale pokryty byly všechny kraje. Důležité je zmínit, že tato veřejná konzultace byla otevřená, mohlo se jich zúčastnit vlastně kdokoliv, kdo získal přístup na odkaz, který k tomu dotazníku, který byl veřejný. Pojďme se tedy podívat už na ty výsledky. Ty výsledky, ta veřejná konzultace byla strukturována do 6 takových oblastí a ty výsledky já bych vám rád tedy odprezentoval postupně po těch jednotlivých oblastech. Těmi oblastmi byly jednak soulad a souhlas s cíly strategie 2030+, zdůvodnění potřebnosti změn, pak jsme se zabývali v té veřejné konzultaci otázkou činnosti pracovníků středního článku, jaké mohou mít největší dopad. Další oblastí byla kritéria úspěchu pro vyhodnocení vlastně aktivit středního článku a dále potom otázka odpovědnosti a v neposlední řadě to byla otázka významu středního článku v tom celém systému. Pojďme se tedy podívat nejprve na cíle strategie 2030+. Ta veřejná konzultace se zaměřila na dva cíle z strategie 2030+ a otázkou bylo, do jaké míry se respondenti ztotožňují s těmito hlavními cíly strategie. Jak je vidět z této prezentace, z tohoto slajdu, tak dominantní většina respondentů se shoduje rozhodně či spíše s těmito dvěma cíly. Konkrétně tedy více než 98% nebo 98% všech respondentů souhlasilo s cílem, že strategie 2030+, že je potřeba zaměřit vzdělávání více na získávání kompetencí potřebných pro aktivní občanský, profesní i osobní život. A s tím druhým cílem stejně tak 97% respondentů se rozhodně či spíše ztotožňuje s tím cílem, že se má docházet k snížení nerovnosti v přístupu ke kvalitnímu vzdělávání a umožnit maximální rozvoj potenciálu dětí, žáků a studentů. Čili pouze minoritní část respondentů se s cíly strategie 2030, s těmito cíly strategie 2030+ nestotožňuje. Další oblastí byla otázka zdůvodnění potřebnosti změn v systému vedení a podpory škol v České republice. V této oblasti bylo respondentům nabídnuto 13 výroků a ptali jsme se, do jaké míry se s těmito výroky respondenti, do jaké míry s nimi souhlasí, zda rozhodně spíše, nebo spíše nesouhlasí, případně zda s nimi rozhodně nesouhlasí. Nejvyšší míru souhlasu, jak je z tohoto obrázku vidět, dosáhl výrok, že ředitelé škol jsou přetíženi formálními administrativními procedurami, což je ten důležitý důvod, proč by mělo docházet ke změnám systému vedení a podpory škol v České republice. Mezi dalšími významnými důvody, které byly zmíněny, byla udržitelnost změn započatých na centrální úrovni a jejich implementace v regionálním a lokálním kontextu, dále potom nedostatečný pedagogický leadership na úrovni zřizovatelů, plýtvání kapacitami škol v důsledku nezdílení určitých zdrojů,
či neposkytování těch zdrojů jinými subjekty a neexistence nikoho v systému, kdo by měl odpovědnost za kvalitu vzdělávání pro určitý územní celek. Jak je však vidět i z tohoto grafu, tak vlastně se všemi těmi 13 výroky většina respondentů buď rozhodně souhlasila, nebo spíše souhlasila. Vlastně nejmenší počet nebo podíl těch souhlasných odpovědí dosáhl někde kolem 67%, takže 2/3 respondentů souhlasí se všemi těmito výroky. Kdybychom se podívali detailněji na ty dva výroky, s kterými byla nejvyšší míra souhlasu, tak prvním z nich tedy bylo, že ředitelé škol jsou přetíženi formálními administrativními procedurami, s kterými rozhodně souhlasí téměř s tímto výrokem, jakožto důležitým důvodem pro změny v systému vedení a podpory škol. S tímto souhlasí téměř 70% respondentů. A 96% vlastně respondentů s tímto výrokem rozhodně souhlasí, rozhodně nebo spíše souhlasí. Tím druhým výrokem s nejvyšší mírou souhlasu bylo, že zásadním problémem je udržitelnost zaváděných změn, kdy na centrální úroveň umí obvykle započít potřebné změny, ale nemůže je adaptovat potom a implementovat na té regionální lokální úrovni. S tím výrokem jakožto důležitým důvodem pro zavedení změn v systému souhlasilo dohromady 91% respondentů. Když se podíváme potom na ty výroky s nejvyšší mírou nesouhlasu, tak to jsou výroky odůvodnění, že současný způsob výběru ředitelů a případně jejich dalšího ovlivňování ze strany zřizovatelů je příliš politizovaný a neodborný, kde s tímto výrokem nesouhlasila třetina respondentů, spíše nebo rozhodně nesouhlasila třetina respondentů. A druhým z těchto výroků s nejvyšší mírou nesouhlasu bylo odůvodnění, že existuje vysoce konkurenční prostředí mezi školami, které školy nemotivuje spolupracovat a sdílet zkušenosti, případně předávat si různé zkušenosti z praxe. A s tímto výrokem tedy nesouhlasila taky přibližně třetina respondentů. S tímto výrokem jakožto odůvodněním pro změny ve vedení, v systému vedení a podpory škol. Dostáváme se k další části dotazníku, která se věnovala činnosti pracovníků středního článku s největším dopadem. To znamená, jaké činnosti pracovníků středního článku by měly největší dopad na změny v systému vedení a podpory škol. Nabídnuto bylo respondentům 10 různých činností, kde zase, když se podíváme na oblasti s největším dopadem a s velkým dopadem, což jsou ty zelené pruhy, tak i nejmenší nebo i ta činnost s nejmenším podílem odpovědí, že tato činnost by měla největší či velký dopad, tak i tuto činnost označilo jako největší a velký dopad více než 50% respondentů. Čili všechny tyto činnosti lze považovat za důležité nebo za činnosti s velkým nebo největším dopadem na kvalitu výsledku vzdělávání, well-being a rovné šance žáků. Nicméně, když se podíváme na ty největší, na ty činnosti s největším dopadem, tak opět se zde objevuje odbřemeňování nebo odlehčování ředitelům a učitelům od nepedagogické zátěže. Jakožto největší dopad činnosti středního článku toto vnímá téměř 50% respondentů. Přičemž, když se podíváme na ten další obrázek, tak vidíme, že dohromady největší a velký dopad u této činnosti zmínilo 86% respondentů.
Čili 86% respondentů považuje za důležité, za velký dopad činnosti středního článku v oblasti odbřemeňování ředitelů a učitelů od nepedagogické zátěže, což ostatně souvisí i s tím, co jsme viděli na tom obrázku předtím, na těch obrázcích předtím ohledně zdůvodnění potřebnosti změn, kde tím nejvýznamnějším odůvodněním bylo přetížení ředitelů škol formálními a administrativními procedurami. Tím druhou činností s největším očekáváním velkého dopadu je koordinace spolupráce mezi školami, sdílením dobré praxe a kontinuální profesní učení učitelů, kde, jak vidíme na tom obrázku, 88% respondentů považuje tuto činnost za činnost s největším či velkým dopadem. Na opačném konci těch činností, to znamená činnosti s nejmenším očekáváním velkého dopadu, kdybychom tak nazvali, tak je oblast péče na svém území o dodržování pravidel v oblasti rovných šancí, kde nejmenší nebo tyto činnosti s nejmenším očekáváním velkého dopadu nebo s činnosti s malým dopadem či žádným dopadem označilo 47% respondentů. Ale stále 53% očekává, že i tato činnost by měla velký či největší dopad. Tou druhou činností potom s menším dopadem nebo s očekáváním menšího dopadu je koordinace spolupráce škol s lokálními organizacemi z oblasti neformálního vzdělávání, kde malý či žádný dopad této činnosti středního článku považuje 38% respondentů. Čili tím jsme pokryli oblast dopadů a dostáváme se k další oblasti, čtvrté, která se věnovala kritériím úspěchu. Ten dotazník se věnoval dvěma částem, kritériím úspěchu fungování středního článku na úrovni učení žáků, kde byly respondentům nabídnuta tři kritéria a potom otázky související s kritérií úspěchu pro vyhodnocování úspěšného fungování středního článku na úrovni, které nejsou na úrovni učení žáků. Tam bylo nabídnuto 9 kritérií. Když se podíváme nejprve na ta kritéria pro vyhodnocování úspěšného fungování středního článku na úrovni učení žáků, tak všechna tři kritéria jsou považována za velmi nebo za důležitá či hlavní těmi respondenty. Jak vidíme, nejvyšší podíl odpovědí, že co má být hlavním kritériem pro hodnocení úspěšného fungování středního článku na úrovni učení žáků, je zlepšování well-beingu žáků, to znamená zdravý, fyzický, kognitivní, sociální, emoční a duchovní rozvoj žáků. Toto kritérium, které označilo přes 50% respondentů, považuje toto kritérium, že by mělo být hlavní. Nicméně ještě jednou opakuji i zbývající druhá dvě kritéria, to znamená snižování nerovnosti v učení žáků a zlepšování vzdělávacích výsledků žáků, jsou považována respondenty za důležitá, některými dokonce za hlavní kritéria. Podíváme se potom na tu druhou úroveň, to znamená kritéria pro hodnocení úspěšného fungování středního článku, která nejsou na úrovni učení žáků, tak všech devět nabídnutých možností, jakožto kritérií, byla respondenty hodnocena jako důležitá. Zase vidíme, že ty zelené pruhy dosahují i v tom nejméně důležitém kritériu, kdybychom to tak nazvali, tak dosahují přes 50%, přes 55% dokonce. Tím nejvýznamnějším kritériem nebo hlavním kritériem pro vyhodnocování úspěšného fungování středního článku, které nejsou na úrovni učení žáků, bylo zmíněno zvyšování objemu času, který ředitelé věnují pedagogickému vedení školy. Druhým kritériem potom, které je považováno také za hlavní, případně za důležité, je zlepšování celkového klimatu v učitelských sborech na území středního článku. Stejně tak je důležité i zvyšování pozitivní zpětné vazby od ředitelů na kvalitu dostupné podpory od pracovníků středního článku.
Zmínil bych tady možná, když se podíváme na tom grafu, je tady mezi kritérii uvedeno také na pátém místě zvyšování well-beingu učitelů, které není považováno respondenty jako za kritérium, nebo v takové míře jako kritérium, které by mělo být hlavní, ale je rozhodně považováno za kritérium, které by mělo být důležité. Vidíme, že ten sloupec zelených, ten zelený pruh dosahuje poměrně vysokých hodnot přes 8, nebo kolem 85%. Na opačném konci potom kritérium, které řekněme nezískalo takové nebo nebylo hodnoceno jako hlavní nebo důležité kritérium, nebo má největší míru hodnocení jakožto nedůležité či nevhodné kritérium, bylo zvyšování propojování školy a mimoškolských aktivit. To znamená, toto kritérium nebylo považováno nebo bylo považováno respondenty, nejvíce respondenty jako nedůležité či nevhodné kritérium. Ale zejména tedy nedůležité kritérium. Tím se dostáváme k páté části veřejné konzultace, která se věnovala odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na území středního článku. Zde se ta veřejná konzultace zaměřila na tři oblasti. První se věnovala otázce, kdo by v úvodních letech realizace strategie 2030+ měl nést odpovědnost za zvyšování vzdělávání na území středního článku. A jak vidíme z těch výsledků, tak většina respondentů, konkrétně tedy rovná polovina respondentů, považuje to, že by tuto odpovědnost mělo nést partnerství pracovníků středního článku podpory a místních aktérů s popsanými základní pravidly spolupráce a rolemi. Je důležité, že na tomto se shodují respondenti napříč jednotlivými sektory i typy organizací. Druhou z těch možností kdo by měl nést tu odpovědnost, je necelá třetina respondentů označila, že by to měl být pracovníci ministerstva školství, kteří v daném místě pracují jako střední článek podpory. Druhou otázkou jsou v té oblasti odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na územního středního článku. Ta se zaměřila na to, jaká má být míra centrálního či samosprávného řízení středního článku. V této oblasti, tedy v té oblasti řízení středního článku, se téměř 3/4 respondentů shodují na tom, že by střední článek měl být vyvážený a měl by obsahovat vyváženě prvky jak centrálního, tak samosprávného rozhodování. A třetí oblastí v té části odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na územního středního článku byla otázka, zda je jasné stanovení zákonné odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na území středního článku důležitou podmínkou pro zlepšování kvality učení a rovných šancí žáků. A s tímto souhlasí více než 3/4 respondentů, čili souhlasí rozhodně či spíše. Pouze tedy necelá čtvrtina respondentů spíše nesouhlasila nebo rozhodně nesouhlasila s tím, že by stanovení odpovědnosti, zákonné odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na území středního článku bylo důležitou podmínkou pro zlepšování kvality a učení rovných šancí žáků. Tím se dostáváme k poslední části. Ještě se podívejme na to rozvrstvení, jakým způsobem, jak hodnotili vlastně ten míru souhlasu a nesouhlasu s tím, že stanovení zákonné odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na území středního článku by mělo být důležitou podmínkou pro zlepšování kvality učení a rovných šancí žáků. Tady vidíme to rozložení mezi jednotlivými typy organizací, kde s tímto rozhodně tedy souhlasí zástupci státních institucí, naopak nejmenší míru souhlasu vyjádřili zástupci kraj a měst. Ale i tito zástupci, přestože vyjádřili nejnižší míru souhlasu, tak se pohybují nad polovinou vlastně té škály od rozhodně nesouhlasím po rozhodně souhlasím. Čili jsou spíše mírně souhlasí, řekněme spíše souhlasí, blíže k tomu spíše souhlasí.
Ostatní vidíte, že se pohybují v rovině, že s tímto tvrzením spíše souhlasí a blíž, jak například zástupci akademické sféry a nezávislí experti s tímto tvrzením více souhlasí než ostatní organizace, zástupci ostatních organizací. Tak a dostáváme se tedy už k té poslední části, která se věnovala významu středního článku. A zde se veřejná konzultace zaměřila na dvě oblasti. První opět ptali jsme se v dotazníku respondentů, zda souhlasí s tím, že zavádění středního článku patří mezi důležitá opatření nutná pro zlepšování vzdělávacích výsledků, wellbeingu a rovných šancí žáků. A s tímto na tuto otázku odpovědělo kladně, rozhodně souhlasí nebo spíše souhlasí téměř 80%, konkrétně 79% respondentů. Tedy 79% respondentů souhlasí s tím, že zavádění středního článku patří mezi důležitá opatření nutná pro zlepšování vzdělávacích výsledků, wellbeingu a rovných šancí žáků. Podíváme se opět na rozvrstvení mezi jednotlivými organizacemi. Opět s tímto tvrzením nejvíce souhlasí zástupci státních institucí a nejméně s tímto souhlasí zástupci krajů a měst. Poslední otázkou, kterou se ta oblast významu středního článku zabývala, se snažila zjistit, jaký je zájem zapojit se osobně do vývoje, pilotáže nebo implementace středního článku. A zde více než 3/4 respondentů by měli zájem zapojit se do vývoje, pilotáže nebo implementace středního článku. Když se podíváme opět na rozvrstvení, kdo by tedy měl zájem zapojit se do těchto aktivit, tak rozhodně ano, rozhodně mají zájem zapojit se zástupci státních institucí, neziskových organizací, podpůrných příspěvkových organizací i nezávislí experti. Spíše mají zájem se zapojit zástupci kraj a měst a školy a školské asociace. A takový nerozhodní je, zda se zapojit nebo nezapojit, jsou zástupci akademické sféry nebo nadací, což vzhledem možná i k cíli vlastně, nebo k cíli těch pilotáží nebo k aktivitám souvisící s tou implementací středního článku je do určité míry i pochopitelné. Čili tolik ve stručnosti hlavní závěry z veřejné konzultace, tak jak jsme měli možnost je vyhodnotit. A já vám tímto moc děkuji za pozornost, za celý ten realizační tým, které se na veřejné konzultaci podílel. Nebyli jsme to jen my z Technologického centra, byli to právě kolegové ze SCAF a z Partnerství pro vzdělávání 2030+. A děkuji i jim velmi za velmi zajímavou a příjemnou spolupráci. Tak děkuji a případně, že máte dotazy, budu vám k dispozici. Děkuji panu Pazourovi za prezentaci přehlednou výstupů z veřejné konzultace ke střednímu článku. Budete mít k dispozici si potom nastudovat 50-stránkovou závěrečnou zprávu a opravdu podrobně se podívat do všech těch tabulek a grafů. Ale já bych teď dala prostor možná našim účastníkům panelové diskuze, jestli nemáte na pana Pazoura nějaký doupřesňující dotaz, otázku, než se pustíme do samotné diskuze. Něco, co vlastně z těch závěrů není úplně zřejmé a vidím pana Vávru. Prosím. Děkuju. Ten počet respondentů je s ohledem na počet aktérů relativně naprosto zanedbatelný. Máme tady počet škol v tisících, počet respondentů je zhruba 180, pokud jsem dobře četl. Můžete k tomu říct si nějaké stanovisko? Děkuju. Určitě můžu, případně mě, Silvie, prosím, doplňte.
Ten počet respondentů, no takhle, když bychom se podívali konkrétně, kdo si všechno ten dotazník rozkliknul, tak těch respondent, nebo rozkliklo si jich 370, ale někteří tento dotazník opustili po vyplnění jedné otázky, případně ani nevyplnili otázku a rovnou ho opustili. Takže jenom, když bychom vzali ještě do poměru číslo 370, což samozřejmě není, je to dvojnásobek těch respondentů, kteří potom jejich dotazník, když odpovědi jsme zahrnuli do vyhodnocení, ale ten počet, kteří si to rozklikli, byl dvojnásobný. Tato konzultace byla veřejně oznámena, samozřejmě otázka je, a dokonce byla aktivně propagována ze strany partnerství pro vzdělávání 2030+. Nebylo cíleně vlastně oslovování potom jednotlivý aktéři toho systému, ale spíš ty skupiny jednotlivých aktérů, kteří měli možnost se zúčastnit. Ta konzultace byla otevřena celý měsíc, takže nedokážu tedy zhodnotit, do jaké míry vlastně ti respondenti, nebo co bylo důvodem, proč se někteří třeba té veřejné konzultace neúčastnili nebo nechtěli účastnit. Jestli mohu na to reagovat, my jsme ten dotazník o něm informovali také, naše zástupce, a já tady chci zvednout otázku, diskutabilní samozřejmě a spekulativní, jestli není polovina účastníků, kteří ten dotazník otevřeli a zavřeli jej poté, co zjistili, jak jsou otázky formulovány a v podstatě, že směřují k potvrzení určitých hypotéz, jestli to není také, ale vypovídajícím postojem těch respondentů, že v podstatě, jak říkáte, jestli to otevřela polovina, jestli to otevřela dvojnásobný počet respondentů, než vůbec byla ochotná odpovědět, jestli to také není výrazným vypovídajícím signálem. Ale je to spekulace samozřejmě. Ale já možná nejdříve pan Pazur k tomu, zda to vlastně to šetření bylo víceméně nastaveno na potvrzení nějaké hypotézy a pak Vladimír Srpsek k tomu hlas. Mm-hmm. Já můžu říct vlastně z našich zkušeností, protože realizujeme celou řadu dotazníkových šetření v různých evaluacích a tak dále, tak mám zkušenost, že není to nic neobvyklého, že by polovina respondentů otevřela dotazník a následně ho zavřela, když se dozví, že třeba to bude trvat 20 minut a nechce tomu těch 20 minut věnovat. Čili máme zkušenosti, že to není nic neobvyklého, taková ta míra instantního opuštění vlastně toho dotazníku. A možná tady Vladimír Sr. Bych možná radši zazdílel ještě zkušenosti z jiných veřejných konzultací, u kterých jsme byli nebo o kterých víme. Myslím, a to možná poprosím paní Martinu Byťákovou, že když probíhala veřejná konzultace celé strategie 2030, kterou vlastně organizovalo ministerstvo školství, tak myslím těch zpětných vazeb a těch námětů přišlo, myslím, kolem 350 a to bylo na celou tu agendu strategie 2030. Tak myslím, že jako řádově to není o nulu někde jinde. A druhou zkušenost, kterou máme my sami, tak před dvěma lety, když probíhala veřejná konzultace Delphi k identifikaci těch problémů, které vlastně máme, které vlastně považujeme za prioritní, tak ten počet respondentů byl velmi podobný. A ještě možná poslední komentář. Někteří nám i psali přesně, jako, že i zdůvodňovali, nepotřebují nám vysvětlit, proč třeba nevyplní ten dotazník, a ten motiv, který byl opakovaný, je, že opravdu se jedná o komplexní problematiku, náročnou, odbornou, kterou necítí třeba, že by měli vlastně nastrukturovaný názor, že to opravdu vyžadovalo, ten dotazník vyžadoval nastudovat si podklady jak z ministerstva školství, tak vlastně ty otázky. Je to vlastně poměrně náročný strukturovaný dotazník, to hodně strukturovaná veřejná konzultace k expertnímu tématu. Ale byla otevřená a propagovali jsme, jak jsme mohli. Nevím, jestli paní Byťáková chce na to reagovat ohledně množství respondentů běžného směru. Jo, jenom doplním, ano, my jsme to měli ve dvou kolech, takže se prolínali, těžko je si sčítat, nesčítat. Byly to individuální respondenti těch 350 a pak samozřejmě všechny možné jako svazy a připomínkové místa samostatně, takže
výsledku to bylo asi o trošku víc, ale tam to bylo mnohem víc o názorech jednotlivců, které mohly posílat, než o projítí takhle jako náročného dotazníku. Takže souhlasím úplně s panem Srbem, že ten dotazník byl náročný a vyžadoval jako trpělivost při vyplňování, která mohla odradit, ale pro tu podrobnost těch údajů a tu relevanci zase, které jsem potřebovala, tak chápu, že to bylo potřeba. A za mě teda já si velmi cením toho, že se podařilo ten dotazník jako dostat mezi relativně poměrně jako vyvážení. Já jsem se trošku obávala, že bude mnohem větší zájem vyplnit ten dotazník v tom neziskovém sektoru, případně jednotlivými učiteli, a velmi mě jako potěšilo, že je tam i hodně jako jak asociací, takže tam jsou právě kraje a města a další, takže že jako je to vyváženější ten poměr, než jsem čekala. A chtěla jsem se zeptat doplňující, tam je v jednom řádku kraje a města, tak jestli víme, protože 14 krajů tady, jestli se dobře koukám, tak je to 19 respondentů v té komunce kraje a města, tak jestli víme, do jaké míry to jsou právě ty kraje, které pro nás jsou ještě trochu jinými partnery, a nebo tam města, a jestli opravdu jde o města, nebo tam jsou zahrnuté i obce, protože zase jestli máte o městech nebo obcí, tak rozpad té cíl tohohle, té skupiny respondentů bych poprosila. Ohledně zástupců krajů a měst, tam měli, jsou to i obce. Jo? Možná tam mělo být správně kraje a obce, jsou to tedy zástupci krajů a obcí. Ohledně toho, z jakých krajů tam jsou, můžeme to samozřejmě z toho dotazníku dohledat, pokud to respondenti vyplnili. Jo? Někteří vyplnili třeba, že jsou zástupci tedy krajů a měst, ale už nevyplnili případně, z jakého kraje jsou, ale můžeme i případně identifikovat, z jakých krajů skutečně tito, anebo z jakých oblastí, z jakých regionů, řekněme, České republiky tito respondenti byli. Můžeme. Děkuji. Já jenom doplním, že opravdu se jednou o veřejnou konzultaci, nešlo o žádné jako kvantitativní šetření, takže mělo to svoje specifika. Jestli ještě nějaká dovyjasňovací otázka od účastníků zde? Jestli ne, tak bychom se pustili už rovnou do toho samotného obsahu. A já bych teď chtěla vás poprosit všechny, jestli byste mohli říct nějaké vaše zjištění, které si odnášíte, nějakou důležitou zprávu, takhle jako komplexně z toho, co jste slyšeli, tak co vlastně vám přijde jako důležité pro to další formulování toho designu nebo nějaké formulování toho návrhu středního článku ve vzdělávání v České republice. A možná, kdo chcete začít, nechci vás vyvolávat, tak kdo máte naformulováno, vidím pana Šimka, prosím. Tak dobré dopoledne i ode mě. Já celkem se zastanu i nás, jakoby měst, které se vyjádřily v tomto šetření. Já musím říct, že města mají dlouhodobou praktickou zkušenost se řízením škol a proto jsou i ve svém vyjadřování v tomto dotazníkovém šetření na takovém středu misek těch jednotlivých vah, protože doposud neexistuje žádná pevná forma podoby toho středního článku. Máme tady v podstatě dvě aktuální podoby, které se diskutují, jak by ten střední článek měl vypadat, a protože města neznají tu pevnou ukotvenou pozici, tak stojí v podstatě na středu a jsou skutečně v tomto opatrní, v tom, co jakoby od nás odejde. Zároveň ale se nebráníme jakémukoliv zapojení, což krásně je vidět i z toho dotazníkové šetření, že jsou města připraveny do toho testování a obce vůbec vstoupit a začlenit se.
A samozřejmě zatím ten názor z toho území, který já vnímám i vlastně tady, kde pilotujeme, tak se jasně ukazuje, že školy volají po výrazné velké metodické pomoci, spolupráci. V posledních dnech opět teď hodnocení žáků druhého stupně, včera perfektní webinář, ředitelé kvitovali, jak byl připraven. Stejně tak teď třeba minulý týden se krásně ukázala diskuze na metodiku měkkých cílů, kdy skutečně ředitelé se dávají společně dokupy a snaží se vlastně vyměňovat si zkušenosti. Takže já jako svým způsobem jsem rád, že města se mohou do toho začlenit, nicméně pokud se nebude tvarovat ta finální podoba, jak by ten střední článek měl vypadat, tak musíme očekávat, že i v tom území bude taková nejistota a obce, města i kraje budou stát vždycky někde uprostřed toho celého spektra. Tak za mě. Děkuji za první vyjádření k těm závěrům a vidíme, se hlásí Martina Běťáková, prosím. Tak za mě, já samozřejmě se na ty výsledky koukám optikou námi pilotovaného středního článku právě v okrese Svitavy a Semily, jak teď zmiňoval pana starosta. A hledám v tom potvrzení či vyvrácení toho způsobu, jak o tom přemýšlíme. A vlastně odnáším si velice jako v tom prvním velice dobrý pocit z toho, že jdeme správným směrem, že respondenti vnímají tu potřebu odbřemenit a podpořit ředitele nebo vedení škol, specificky se zaměřením na ty zaostávající školy s nedostatečnými podmínkami, aby se zlepšily ty vzdělávací výsledky, ale že to opravdu to vnímají jako ten podpůrný, tak jak to čtu, jako ten podpůrný element a v té důležité oblasti, které my vidíme, to odbřemenění, koordinaci v území a péči o školy, které zaostávají, vlastně identifikovali všichni ty aktéři napříč, jako napříč podobně. Takže samozřejmě souhlas s cíly strategie mě těší úplně nejvíc, jak zásadní je, ale tam o to jsme se právě snažili v průběhu té tvorby, aby jsme k tomu souladu došli a ta strategie byla definovaná tak, že aby byla přijatelná. Tak to jenom, to je taková radost, ale jinak jsem opravdu ráda za ty jednotlivé, bytě jako velice jako pěkné vidět, jak si ti respondenti stotožňují jako s mnohými těmi tvrzeními, že všude se pohybujeme na té zelené, žluto-zelené jako škále a těch negativních je méně, ale i v tom drobném rozlišování pak těch procentuálních nebo těch podílů, tak se ukazují ty základní věci, tak jak máme nastaveno, že o tom přemýšlíme společně dobře a to je samozřejmě jako to je dobrá zpráva. Děkuji za vaše vyjádření. Kdo se prosím? Ano, Zdeněk Slejška. Tak dobrý den. Já vlastně jako pro mě vlastně jako zajímavým překvapením, že opravdu jako hlavní vlastně jako by to kritérium úspěchu se vlastně jako objevil ten well-being, který je vlastně jako na tom prvním místě. A vlastně jako pro mě to je otazník samozřejmě jako otázka vlivu současného stavu, kdy vlastně jako prošly školy tou zatěžkávací zkouškou a vlastně jako ta pohoda určitá vlastně jako se asi jako objevuje i teďka vlastně jako odražená tady v tom, tak tam vlastně jako by si říkám, jako do jaký míry to je opravdu jako setrvalý stav a do jaký míry je to odraz jako aktuálního vlastně jako stavu. A pak vlastně jako pro mě jako s otazníkem vlastně jsou tam jako věci kolem toho neformálního vzdělávání, které vlastně jako u těch otázek jako někdy vlastně jako propadlo tam jakoby dolů a mám pocit, že když si vzpomenu na vlastně jako vystoupení vlastně jako na minulé konferenci Úspěch pro každého žáka vlastně finských zástupců, tak tam vlastně jako o tom neformálním vzdělávání vlastně jako mluvili v tom smyslu, že to opravdu jako je jedna z významných nástrojů, které vlastně jako pomáhá k těm rovným šancím.
A mně přijde, že to vlastně nemáme úplně doceněné a že vlastně jako ta naše pozornost je opravdu jako soustředěná na tu fungování škol, na jejich podporu, na ty věci, které tam jsou, ale vlastně ten význam vlastně jako mimoškolního vlastně vzdělávání a jejich podpory a to, aby vlastně jako to napomáhalo těm cílům, to vnímám jako, že ještě vlastně jako věc, kterou potřebujeme vlastně nějak dostat víc jako do toho našeho zorného pole. A třetí věc, vlastně jako ta otázka rozhodování, tak tam vlastně jako vyšla to vyváženost centrálního samosprávního fungování. Podle mě jako v tom detailu se bude vlastně jako skrývat ten ďábel, že vlastně jako tady ta střední cesta vlastně jako se nabízí, že vlastně jako takovou jakoby tou optimální vlastně jako cestou, ale myslím si, že to hledání vlastně jako tady toho vyvažování bude strašně náročný. Tak to vlastně jako moje komenty vlastně jako také na začátek. Děkuji. Kdo bude pokračovat, prosím, pan Chris. Děkuji za slovo. Je vždy nevýhoda hovořit po takových řečnících, ale zkusím najít něco, co tady zatím třeba nezaznělo. Je dobré si uvědomit, v jaké vlastně celkové situaci české společnosti ten výzkum probíhal, a já jsem tam viděl několik signifikantních věcí. Já v těch odpovědích vidím poměrně velkou nedůvěru části české společnosti k státu, k vlastnímu státu. Je to pro mě velké zklamání. Obava z čehokoliv, co jde zhora, obava ze středního článku, který by byl nějakým převodovým kolečkem toho vrchnostenského přístupu, a dosaďte si klidně k čemukoliv, včetně vzdělávání. Také vlastně kolegové poukazovali na ten poměrně malý počet odpovědí, což může být výraz jakési pasivity nebo rezignace. Ta rezignace, to je často viděný jev, že tomu přestávám rozumět, vůbec nevím, co po mně chtějí, tak prostě reaguju tím, že to zavřu a jdu od toho. A zase to není výjimečná situace, je to pro řadu lidí prostě nepochopitelná věc, která mi spíš komplikuje život, a to v dobrém kontextu s tím, že pokud prostě velká, téměř se mi chce říct drtivá část těch respondentů řekli, že od toho očekávají odbřemenění, no tak si to můžu přeložit tak, že si připadají velmi zabřemenění, novotvar, a takovému člověku, když přistane v poště další dotazník, tak ano, těch 181 hrdinů, byť zabřemeněných, tak odpovědělo, ale ti další řekli, no prostě další dotazník už prostě nedám. Jo. Na druhou stranu, tak to jsem někom vystřílel ty negativní broky, a já jsem jako nadšený z těch výsledků, pokud bychom je mohli jakoby interpretovat, že ti další si to myslí pravděpodobně taky a akorát to nenapsali, a já v tom vidím jakoby velké vítězství toho samosprávného přístupu a schopnosti té společnosti se sebe organizovat. Je to důkaz toho, že tam možná není potřeba mít tak silný akcent na ten vrchnostenský přístup. To teď neříkám zíráska, to je oficiální terminus technicus, který používá ministerstvo vnitra pro popis těch systémů. To vrchnostenské řízení, tak minimálně tahle ta informace by měla jít směrem k řídícím orgánům a k ministerstvům, že můžou jak šafránem šetřit tím vrchnostenským přístupem, protože ten systém už je schopný se do určité míry samorganizovat sám. A schválně zdůrazňuji do určité míry, protože třeba na tom, co teď Zdeněk Slejška říkal, vlastně pravděpodobně školy už více akceptují spolupráci v rámci svého druhu s jinými školami stejného typu,
ale ten altruismus ještě nepostoupil tak daleko, aby byli ochotní spolupracovat vlastně se zástupci jiných druhů. Jo? Protože vím, že ředitel základní školy může být velmi rezervovaný třeba k nějakým neziskovým nebo jiným aktivitám, které má pocit mu konkurují a zasahují do jeho sféry zájmu, sféry vlivu. Tak ale můj optimismus je v tom, že si myslím, že to je jenom záležitost času, kdy se omezí ty konkurenční vztahy a pocity konkurence a nastane sdílení i s jinými subjekty, než jsou subjekty stejného typu, jako jsem já. A já bych si to velmi, velmi přál právě s těmi objevujícími se možnostmi v oblasti celoživotního vzdělávání, které nás čekají. Takže těším se ještě na přesnější rozbory a hlavně na efekty, na praktické efekty, které vytěžíme tady z toho velkého průzkumu a děkuji za něj. Tak také děkuji. Ano, poprosím, pane Vávra. Tak díky za slovo. A z těch závěrů, které tady zazněly, tak je považuji za obrovské zrcadlo a zpětnou vazbu, byť je to jenom 180 respondentů, tak je to velké zrcadlo pro určitě ministerstvo školství a všechny ty autority, které i pro Českou školní inspekci a další autority, které v této oblasti fungují, tím myslím Národní pedagogický institut a další, protože pokud to nejdůležitější, po čem ředitelé volají, je odbřemeňování ředitelů od nepedagogické zátěže, tak nejsou to obce, které by byly autorem a zdrojem dotazníkových šetření, výkaznictví a podobně, takže si myslím, že tady se dá poměrně velmi rychle něco udělat. My jako Sdružení místních samospráv proto něco děláme. Nabídli jsme ministerstvu školství spolupráci na pilotu, kdyby jsme ředitele odbřemenili od části opravdu těch nepedagogických činností, které jdou za správou majetku, za majetkem, za tím servisem. Mnohé obce, zejména ty menší, střední a i menší města to pro školy dělají, ať už jsou to nějaké revize, servis, opravy, udržování, projektové řízení a další věci. A toto nabízíme jako pilot pro systémové řešení, pokud to opravdu může pomoci, či nikoliv. Na druhou stranu, když se podíváme hlouběji do těch výstupů, tak se nezdá, že by to bylo to nejdůležitější, co si od toho ostatní slibují. A já tam vidím ještě jednu důležitou věc a to jsou vztahy se zřizovateli. A myslím si, že pokud se pohybujeme na úrovni stávajícího právního rámce, za což jsem rád, že se nechystá žádná změna v této věci, tak si myslím, že je potřeba kultivovat i vztahy se zřizovateli a to jak ze strany MŠMT, tak ze strany škol a navzájem. A tady opět nabízíme jako Sdružení místních samospráv pomoc a jsme v té věci aktivní formou seminářů, webinářů, školení pro zřizovatele. Myslím si, že zase je to parketa jak pro třeba partnerství, případně MŠMT, kde je bezesporu edukace potřeba jak pro těch několik tisíc ředitelů, tak pro několik tisíc zřizovatelů. Co mi v té konzultaci chybí, tak je jedna věc a sice pokrytí disparit. My tady mluvíme o tom, že chceme zajistit ty nejlepší předpoklady a to ten nejlepší rozvoj napříč všech škol a je zřejmé, zjevné, dokladované řadou výzkumů, že máme oblasti, které dosahují velmi dobře těch možností nebo plní velmi dobře ty předpoklady, které mají a máme oblasti, které dlouhodobě nikoli. A jsou to oblasti, které korespondují s mapou sociálního vyloučení a já si myslím, že ty přístupy nemohou být univerzální pro celou Českou republiku, ale že je potřeba některé oblasti prostě podpořit výrazně více, výrazně lépe a cíleně. A proto bych chtěl požádat, pokud by s partnerství s tímto materiálem pracovalo dál, že bych viděl jako opravdu rozumné zaměřit se
přímo i na oblasti, které dlouhodobě jsou pod průměrem těch možností, dosahování možností, které mají. A v tom vidím jaksi důležitou věc. Naopak třetí věc, která mě tady těší, je, že se prokazuje to, že tam, kde třeba funguje ta spolupráce a že máme nastaveny možnosti spolupráce, jak o tom mluvil i pan Krist, neřekl tady přímo fungování místní akčních plánů, ale mnohde ty místní akční plány fungují a myslím si, že fungují dobře. Tak za mě kultivujme prostředí, které kultivovat můžeme. Děkuji. Já také děkuji. A poprosím Vladimíra Srba o nějaký úvodní komentář. Ano, díky moc. To, co na co já jsem se nejvíc těšil a kde jsem vlastně netušil, jaká bude jako reakce a vlastně mám radost z toho, co vzešlo, byť je to vlastně pořád kvalitativní analýza nebo taková jakoby kvalitativní sonda, tak jsou ty otázky úplně pro nás nejtěžší a to jsou, kdo by měl tedy nést, jak to má být s tou odpovědností. A jsou tam dvě otázky. Jedna je ta odpovědnost za kvalitu vzdělávání v těch nejbližších letech rozjezdu té strategie 2030. A tam vlastně vidíme takové jako dva klastry víry v to, kdo by tu odpovědnost měl nést. Těch 30% respondentů vlastně si dokáže představit, že by to vlastně mohli být pracovníci v podstatě ministerstva, pracovníci toho středního článku podpory, kteří tam budou působit. A pak je tam vlastně ještě jakoby větší klaster nebo větší skupina respondentů, kteří vlastně věří, asi hodně podobně jako my v partnerství, že ten střední článek vlastně má dvě části. Že to jsou pracovníci středního článku podpory a že to jsou vlastně ti místní aktéři a že hodně moc bude záviset právě na té jako kvalitní strukturované spolupráci s jasně danými pravidly a rolemi, aby vytěžili vlastně obrovský potenciál jak vlastně středního článku podpory, tak těch místních. Takže to je jako první moje radost, kterou já z toho mám. A pak jsme tam položili i tu otázku z toho dlouhodobého výhledu a zatím opravdu jenom obecně, jestli respondenti se domnívají, že to nakonec i stanovení té zákonné odpovědnosti za kvalitu vzdělávání na tom území toho středního článku nakonec bude důležitá podmínka pro zlepšování kvality učení a těch rovných šancí. A ta zpráva, že více než 3/4 těch respondentů vlastně odpovídá kladně, myslím, že taky naznačuje nějaký jako směr, o kterém se máme dál bavit v tom diskuzi a víme, jak je to jako těžké téma, protože se to týká odpovědnosti, ale i kompetencí a je to dlouhodobé téma, ale máme proto nějaké vodítko z té konzultace poměrně jasné. Tam si, jestli na sebe chcete ještě nějakým způsobem zareagovat na to, co bylo řečeno, než se pustíme do nějaké hlubší analýzy. Jasně, že každý jste vytáhl z toho pro vás něco důležitého, podstatného. A jestli ne, nyní reakce na sebe navzájem, tak pojďme se podívat ještě na zpátek nějaké vybrané části výsledků té konzultace. Já poprosím, jestli si můžeme připomenout to zdůvodnění potřebnosti středního článku. V jaké míry souhlasíte s výroky zdůvodňujícími potřebnost změn v systému? Tak jestli se můžeme znova podívat a připomenout si ty výsledky, kdy tady dominuje to, že jsou ředitelé škol přetíženi formálními administrativní procedurami, že zásadním problémem je udržitelnost zavádění změn, nedostatečný pedagogický leadership, i když tam už je i nějaká míra nesouhlasu. Pojďme se nad tím na chviličku zastavit a jenom bych byla moc ráda za vaše komentáře, jestli vlastně se tedy s těmi výsledky stotožňujete něco, nebo vám tam něco jako významně chybí, nebo například byste chtěli něco vytáhnout tady z těchto závěrů a přijde vám to opravdu podstatné pro další diskuzi a prosím o nějaké zdůvodnění k tomu, protože každý zastupujete dost významnou vlastně sféru té oblasti i formulace budoucí středního článku. Ale asi se obávám, že vás teď neuvidím všechny, tak prosím, jestli se můžete ujmout rovnou slova. Tak, vidím pana Vávru, prosím.
Dobře, děkuji. Já tu první odpověď vnímám jako, řeknu to velmi otevřeně, nicméně s láskou v hlase, já nemyslím to zlé, jako trošku nastavení zrcadla tomu stávajícímu systému řízení, kdy ředitelé větších škol, i velkých, ale hlavně těch malých, jsou skutečně přetíženi administrativou a neustálou změnou ze strany MŠMT a organizací MŠMT. Já děkuji za to, že se ta situace mění, nicméně my jako SMS provozujeme i právní poradnu a my skutečně musíme pro mnoho ředitelů doslova do písmene přeložit do lidského jazyka klikatost naší legislativy a našeho práva. To je první věc, takže troufnu si použít slova a znovu říkám s láskou hlase facka do směrem tedy bohužel k MŠMT. Dotknu se i třetí věci, té třetí odpovědi, která je z mého pohledu dvojznačná. Na jednu stranu je to výzva pro nás, jako pro zřizovatele, to znamená zlepšovat a edukovat kvalitu zřizovatelů. A na druhou stranu já z toho čtu také potřebu těch škol s těmi, že čekají od zřizovatelů pedagogické vedení, leadership, to znamená tu reakci. A tady já vidím prostor na vyjasnění té části legislativy školského zákona vyhlášek, tak, aby tito dva aktéři spolu byli vedeni ke komunikaci, tyto dvě strany byly vedeny ke komunikaci nejenom pokud jde o jmenování, stanovení odměn, ale také na bázi pravidelnosti měsíční, 14-denní, 3-týdenní, aby ty dvě instituce neexistovaly vedle sebe, ale aby existovaly spolu. A vidím v té odpovědi chuť, tedy ředitelů i zřizovatelů, tady toto téma prostě rozvíjet. Za mě je to dobrá zpráva a pro nás, pro všechny výzva, aby jsme na tom prostě pracovali. Takže toto... A vidíte tam i prostor, tedy pro ten střední článek, který v tom má dělat nějakou významnou změnu v tomto směru? Já ten prostor pro střední článek obecně vidím tam, kde altruismus nestačí, dobrá vůle není a kde je potřeba na ty aktéry doslova do písmene zatlačit, protože stávající právní rámec nám to neumožňuje. Ani na jedné, ani na druhé straně. Zatím to starostu je možné odvolat velmi rychle, hlasování za 3 minuty, u ředitele to není takhle a myslím si, že je to dobře. Já tady nehoruju v žádném případě po něčem takovém, ale ten střední článek je určitě dobrý tam, kde ta situace je zlá, kde ty komunikace prostě nejsou a tak dále, tak dále. Takže já vidím ten střední článek podpory jako dobrý, zejména tedy v oblastech, které mají mnoho jiných sociokulturních, ekonomických problémů, které bohužel přispívají i a promítají se i do toho školství. Školství je jedním z klíčů k řešení, ale jedním z klíčů, ne jediný. Mm-hmm. Tak já děkuju. Dělá tu komunikaci mezi tím. Mm-hmm. Už vidím další dva, kde se přihlásí, dám přednost paní Běťákové, hlásá se dříve a hned pak pan Šimek. Děkuju, já musím odpovědět na tu facku mošile, to je samozřejmě zvednout svozenou rukavici. Ano, já bych chtěla tady u toho, že ředitelé škol jsou přetíženi formálními administrativními procedurami, tak dvě věci. Za prvé, na to si stěžují všichni napříč všemi sektory, jsou to zdravotníci, jsou to, jo, ten problém té byrokratizace, té státní správy je prostě jako napříč, takže myslím si, že to je, jestli facka, tak spíš směrem právě k řízení jako vůbec státní správy, nejenom k MŠMT, že ta velká míra zátěže nepochází přímo od nás, byť samozřejmě za sebou máme prostě neuvěřitelně náročný rok, kdy jsme školám dvakrát do týdne posílali změny jako nejrůznější návaznosti na rozhodnutí vlády, ale tohle je prostě specifická situace. To, co vnímám jako fantastický, že se podařilo, je ten výzkum Tačru, který tenhle školní rok běží, protože co tady ti respondenti předpokládají tu zatíženost je jedna věc, ale my prostě budeme mít
relevantní, opravdu velice detailní popis administrativních činností ve škole v průběhu celého jednoho školního roku i s rozlišením toho, kdo je původcem té zátěže. Jestli je to zřizovatel, ORP, krajský úřad, MŠMT, jiné centrální orgány, jo, od koho vlastně ten úkol vzniká. A to bude velice důležité pro to, abychom zjednávali nápravu, co může udělat ministerstvo a co je potřeba vyjednávat jako v jiné části. Takže tohle je, a je to přímo od těch ředitelů. Tak to vnímám jako, že teď bude, že to je jako důležitý krok na cestě k tomu, aby se ta přebujelá administrativa ve školách ponížila. A na druhou stranu, tady, když se vrátím k té tabulce, to, co je pro mě jako asi vlastně milým překvapením, jsou naopak ty dva důvody nebo ty dvě potřebnosti, které jsou s nejnižší mírou souhlasu. A to současný výběr ředitelů, který bývá jako často pranířován, že to je spolitizovaný, jako velmi silně zaznívá ten negativní akcent v mediálním prostoru i v odborných někdy. A přitom tady vyplývá, že vlastně patří až tím nejmín souhladným. Tak to je pro mě jako zajímavé, tenhle výsledek. A pak na tom posledním řádku vysoce konkurenční prostředí mezi školami. A jestli si lze, to rozhodně nesouhlasím, případně spíše nesouhlasím vykládat tak, a to je teď otázka, co tím mysleli ti respondenti, že vlastně už ho nemáme, že nezdůvodňuje tu potřebnost, protože už není, což by byl ten lepší, jako, anebo můžu říct, že to není důvod, protože to prostě střední článek si nic neudělá, ale spíš si myslím, že vnímají, že tady ten důvod neleží, protože za poslední roky by to konkurenční prostředí bylo velkým problémem na přelomu tisíciletí a boj o žáky. Takže možná se i tady už promítá změna financování, kdy prostě to opravdu nejdou ty peníze za tím jedním žákem a není to přetahování si škol o děti. A že školy opravdu v posledních letech a díky právě i místním akčním plánům, které už tady byly zmiňované, se za posledních 6 let prostě opravdu naučili spolupracovat a tohle není to, co nás pálí. Takže to je vlastně pro mě jako hrozně dobrá zpráva. Děkuju. Pan Šimek, prosím. Já souhlasím s mými předřečníky, nicméně to přetížení vnímám, i když letošní rok byl velmi, velmi náročný, tak se jasně ukázalo, že i když tady v území máme třeba fungující map, tak ten pomůže s těmi základními analytickými problémy, případně se šablonami a s takovými projektovými záležitostmi. Ale třeba letos nám krásně ukázal se příklad toho tady u nás v území, kde pilotujeme střední článek, že sice třeba město Svitavy zřizuje si spoustu svých škol, které si opečováváme, a ukázalo se nám to krásně u zápisu do prvních tříd, kde již v loňském roce jsme si uměli nastavit systém online formy a uměli jsme tady ve městě vytvořit jednoduchou aplikaci, jak vlastně online zápis dělat, ale třeba letos díky vlastně pilotáži tohoto středního článku jsme v podstatě zjistili tu provozní slepotu těch malých obcí v území, kde ty ředitelé skutečně řeší online zápisu pro ně bylo v podstatě úplně tabu. A právě třeba touto pilotáží se nám podařilo vlastně propojit se vzájemně a vlastně naši zkušení ředitelé mohli právě těmto ředitelům na obcích předat zkušenosti a pomoci jim k tomu, aby ten zápis zvládli. Takže skutečně taková ta metodická koordinace a pomoc řešení snížení té administrativní zátěže i v území jednoduchým předáním zkušeností má fakt smysl a proto stále je taková ta podpora i toho směru, aby ten střední článek měl nebo fungoval jako ten metodický orgán v tom daném území a pomáhal tam. Děkuji. Tak, jestli ještě nějaký komentář, vidím z něj Slejška, prosím. Já mám jenom drobný komentář vlastně k té druhé odpovědi a jako zásadní problém je udržitelnost zavádění změn. Já si vlastně jako říkám jenom, aby jsme vlastně jako nedošli k tomu, že jakoby zřízení středního článku tady tu udržitelnost vlastně jako může zařídit.
z mýho pohledu vlastně jako ta udržitelnost je o tom, že se vlastně jako lidi něco naučí, že si to vlastně jako vezmou za svý, že to vlastně jako nějak jako přejde do nějakého jako běžného fungování a není nad tím jako někdo, kdo to vlastně jako musí vlastně jako držet pevně v rukách. Myslím si, že ta jakoby ta funkce toho může být vlastně jakoby na pomoc nějaký té koordinaci a těm věcem, který vlastně jako to zapříčiní, ale vlastně ta udržitelnost je někde jinde a podle mě jako my neumíme ještě jako něco jiného, tak jenom aby jsme vlastně jako se neupnuli na to, že střední článek to zařídí. Tak jenom to jako drobný komentář. Tak, děkuji. Možná se můžeme rovnou posunout už. Ano, ještě vidím pana Krista, tak prosím. Já jsem, ano, děkuji za to vrácení. Samozřejmě ta dominance toho prvního tématu, přetížení formálními administrativními procedurami, pardon, je téměř zarážející, jo, ale na druhou stranu by to možná jako stálo za rozbor, co se myslí těmi formálními administrativními procedurami. Podle mě jsou to ty neužitečné, zjevně neužitečné výkazy. To říkám ze zkušenosti organizace, která realizuje dva mapy. A já si ještě stále pamatuju to několik let staré zklamání, kdy jsme prostě chtěli sáhnout dodat, když teda existuje takové velké množství výkazů a dotazníků, ale my jsme zjistili, že v podstatě úřad, který to má na starosti o tom školství v regionu, neví nic. A dalo by se to parafrázovat jako ten známý příběh Skandinávců a jejich ochota platit daně. Všichni se diví, proč tak ochotně platí tak vysoké daně. No protože vidí jejich užitečnost. Za vysoké daně dostávají velký veřejný servis. Ale ředitelé škol, kteří prostě vyplňují neustále kvanta dotazníků a nevidí, že by ty dotazníky měly jakýkoliv pozitivní nebo mají jenom velmi malý pozitivní dopad na jejich každodenní fungování, tak tohle musí být prostě zničující pro tu atmosféru nebo pro toho člověka. Takže z toho mě vyplývá, že by tohleto závažné vyjádření mělo být poměrně jednoduše napravitelné. Kdyby někdo kouzelným proutkem zrušil 90% těch otravujících procedur, tak já mám pocit, že se až tak moc nestane. Jo, tohle, čili jsem velký optimista s tím prvním problémem. A bylo by fajn, anebo je fajn, že na druhou stranu ředitelé prostě vidí tu dichotomii, že si nedají nohy na stůl, ale mohli by se více věnovat tomu žádoucímu soustředění na pedagogické vedení školy, a to v tom vlastně dotazníku bylo taky moc hezky vidět. A zase je to důvod k optimismu. Výborně. Pojďme možná, už hodně začínáme právě mluvit o funkcionalitách toho středního článku, což tady byla přímo směřovaná otázka v té veřejné konzultaci, a to na činnosti pracovníků středního článku, které budou mít, a to je vždycky ta mantra, největší dopad na kvalitu vzdělávání a vzdělávacích výsledků a well-being a rovných šancí žáků, protože vlastně otázka, jestli pokud by to ten střední článek nedělal, jestli bychom ho mohli hodnotit právě jako úspěšný. Takže když se tímto prizmatem na ten střední článek podíváme, nakolik ladíte s těmi výsledky veřejné konzultace, názoru zapojených aktérů do ní, s tím, že tam jasně dominuje to téma odbřemeňování ředitele, o tom jsme se tady teď hodně bavili, otázka, co je možné udělat přímo z centra, co potom má zajistit tedy ten střední článek. Ale pak tam je koordinace spolupráce mezi školami, sdílení dobré praxe. Otázka je, nakolik vlastně to znamená to, co už třeba dnes dělají místní akční plány, aktivizovat odborně vést ředitele a pěstovat si nové nadějné pedagogické lídry v území. Tak jestli k tomuto máte nějaký komentář, nebo naopak k těm tezím, které zůstaly na chvostu, nemají takovou podporu, nebo s tím zcela souzníte, s vyzněním tedy toho, co se očekává, že by ten, ano, pan Vávra, ten střední článek měl dělat jeho pracovníci. Já když se dívám na tento graf, tak jsem maličko v obavách a vzbuzuje ve mně obavy v tom, že když ten střední článek je poměrně dobře rozsáhle ukotven ve strategii 2030. A já vidím
a teď řeknu bohužel, a je to jakási, vnímám to jako jakousi hrozbu nebo negativum, že velký rozdíl mezi tím, jakou roli by měl mít střední článek podle strategie 2030 a jakou roli oni očekávají právě ti hráči v území, ti, kteří se účastnili této konzultace. Zatímco ve strategii 2030 se skutečně klade důraz na spolupráci, pedagogický rozvoj, aktivizaci nových lídrů, vize, identifikace s cíly, případně podpora těm školám, metodická jiná, tak jak o tom mluvil už pan starosta Šimek, případně paní Běťáková a to, co ministerstvo teď začíná dělat, tak naopak území o toto až tolik nestojí, respektive neklade to na první místo a vidí jako nejdůležitější to prosté odbřemenění. Ale to prosté odbřemenění je z mého pohledu prvním krokem, který je nutný, ale nikoliv dostačující. Takže já vidím a vnímám výsledky tohoto grafu jako nějaké ohrožení toho, aby strategie 2030 mohla být naplněna v tom dobrém, co předpokládá. A myslím si, že je potřeba se na to zaměřit. Děkuji. To by si možná zasloužil nějaký komentář paní Běťákové, nebo nabízím, je to nabídka. Jo, děkuji. Já tady vlastně jako nevidím rozpor, jo, protože co si ty respondenti představí pod tím odbřemenit ředitele a učitele od nepedagogické zátěže. Může být jako vybírání peněz na divadlo, můžou to být ty zmiňované výkazy, které už teď zásadně měníme, ale nechci to se k tomu tématu teda vracet, ale a ta správa budov a majetku, o které mluvil třeba pan starosta Vávra, jo, že tam může být jako všechno možné. Tady nejsme u administrativy, ale u té nepedagogické zátěže. To znamená pomoci se vším, co vlastně ubírá čas tomu pedagogickému leadershipu, tak jak prostě, jak tam máme potom ten druhý protipol. Takže já to tady vnímám a to je ta zkušenost i ze Svitavska, jak moc děkuju panu starostovi za tu zpětnou vazbu, i ze Semilska, kterou máme, že to, že jsme schopni dát rychlé informace, rychlou konzultace, rychlou radu, tak vlastně těm ředitelům pomáhá neřešit ty problémy den, dva, tři, ale prostě vyřešit a pak se věnovat dalšímu. Jo? Takže to je to odbřemenění, o kterém pořád mluvíme. A je samozřejmě, pokud by to znamenalo, že teda ředitel bude mít hotovo ve dvě a půjde domů, protože bude odbřeměněný, tak je to špatně. Samozřejmě všichni tam vnímáme, že to je utváření prostoru pro ten kvalitativní posun, který ale bude s určitým zpožděním. Jo. Tam vnímám to základní, že a snad to čtu dobře, že od nás nikdo neočekává jako od středního článku, že budeme chodit do tříd, do hodin a tam přímo působit na zvyšování kvality toho vzdělávání v té konkrétní třídě, ale tu podporu tomu vedení školy, aby ono mohlo rozvíjet kulturu prostě a pedagogiku ve své škole. Co pro mě ještě, když vidím ten graf, tak co je jako zvláštní a co za mě pořád je nedořešená, už to tady i pan starosta Vávra říkal, jsou ty disparity, případně tady máme rovné šance, že tam vidí ten dopad. To je pořád ta oblast, kterou jako nemáme úplně vyjasněnou. My samozřejmě na to máme tu kartu na disparity, která se zaměřuje úplně specificky, že to není všechno jako úkolem středního článku. Na druhou stranu by rozhodně měl se soustředit na ty školy, které zůstávají jako pozadu a tam v rámci toho regionu jako vyrovnávat. Ale pořád vnímám a z toho grafu to tak jako čtu, že ten dopad na samotné jako rovné šance, obzvlášť v územích se segregovanými školami a tak dále, nemáme jako dopropracovaný, dopromyšlený. A i se tady z toho ukazuje, že to je vlastně nejméně očekávaná funkcionalita právě od středního článku.
Jasné, jenom ještě, když se vrátím k tomu, co jste říkala, to si myslím, že může být velmi dobrá zpráva, že tedy je potřeba nějak více analyzovat, co to odbřemeňování znamená i té oblasti administrativní a že na to ministerstvo pracuje aktuálně a budou v tom směru nějaké výsledky. Ještě nějaký komentář. Tohle to si myslím, že je opravdu důležitý slide, protože vlastně nějakým způsobem dává odpovědi na to, jaké ty funkce ten střední článek by v tom území mohl mít. Nebo měl mít podle respondentů, tak jenom se ještě zeptám, jestli k tomu máte nějaký, nebo jestli to mlčení znamená souhlas a souznění, jakože vlastně to vnímáte podobně, tak jak nám tu odpověď tak dávají. Jestli můžu ještě doplnit. Ano, ano. Třeba si někdo ještě rozmyslí mezi tím, ale to zaměření, to, co je třetí, ten třetí řádek aktivizace a odborné vedení ředitelů, je jako to mám pro sebe jako profesionalizace toho managementu škol. To je jako přesně to, co vnímám důležité. A to vyhledávání nových pedagogických lídrů v území. Tady to je ten obrovský prostor pro to nedostatečný jako počet uchazečů konkurzu, to, že si prostě netroufají, nechtějí, nemají aspirace ti skvělí, prostě ti, kteří v školách a ve vzdělávacím systému máme dělat ředitele. A teď už i finančně prostě se bavíme v té mzdové oblasti nebo v té platové oblasti o mnohem lepším ohodnocení té ředitelské práce a to, co potřebujeme, je to zvyšování kvality. Tak tady vnímám a vychází to i z toho grafu velké pole působnosti pro střední článek a ty místní aktéry vytipovávat nadějné lidi, vzdělávat je a připravovat je na ty nové pozice a převzetí odpovědnosti v tom vzdělávacím systému na vedoucích pozicích. Tak, jestli postoupíme dál, tak se podívejme na to, co už zmiňoval Vladimír Srb, že pro něj bylo určité překvapení těch výsledků, co lze tedy považovat za kritéria nebo nejdůležitější kritérium úspěšného fungování středního článku na úrovni žáků, tak tady vlastně vyšlo nejlépe to kritérium zlepšování well-beingu žáků, zdraví fyzický, kognitivní, sociálně emoční a duchovní rozvoj. Já bych spíš se chtěla teď zeptat na to, jak tomu rozumíte, jakým způsobem tedy vlastně by k tomuto ten střední článek, pokud nemáte s tím problém, že to vychází a nějak s tím také souzníte, tak jakou roli by v tom ten střední článek zrovna v tomhle směru tedy měl sehrávat, aby toto kritérium mohlo být naplněno? Tak jestli se hlásíte, možná vás nevidím. Že je to pro vás také velmi překvapivý výsledek. Tak prosím, nejdřív prosím o nějaký volný komentář k tomuto vlastně závěru. Kdo se toho ujmete? Tak jestli za nás jenom stručně, my jsme samozřejmě víc cílili na zvyšování well-beingu těch členů vedení, což je tam potom v tom druhém slajdu předpokládám. Tady mě taky překvapuje to na to učení. Na druhé straně my víme, že ten vysoký dopad na spokojenost a výsledky dětí má právě jako pohoda těch zaměstnanců, učitelů a celkově. Takže to nastavení toho dobrého fungování té organizace se může propsat až k tomu well-beingu. To je jedna linie, o které bych jako přemýšlela, kde bych viděla ten možný vstup intervenci středního článku a pak je to propojování v území, že tady přesně v tom oblasti well-beingu je velký jako prostor na spolupráci s oblasti jako neformálního vzdělávání, ale i dalších jako aktérů, obzvlášť v tom duševním zdraví, psychohygieny, primární prevence, protože nakládat, ať je well-being žáků extrémně důležitý a obzvlášť teď po tom covidovém roce, tak dělat z učitelů jako v úvozovkách psychoterapeuty je velmi těžké. Oni mají, jako my potřebujeme, aby skvěle odváděli svou vzdělávací práci a tohle je vlastně ještě něco nového, co oni se mají učit opečovávat.
A proto ta koordinace s těmi, kdo v tom mají zkušenost a umí to, ať už je to ČOSIF a teďko NUC a Ministerstvo zdravotnictví, které v té oblasti dělá hodně, tak ta koordinace, aktivita, zpřístupnění těch služeb jednotlivým školám může být to, v čem střední článek by mohl pomoci. Takže to je s tomu rozumím, tak na jednu stranu jako to podpora zdravého fungování těch škol a institucí, které poskytují vzdělávání a zároveň tady jako nějaká koordinační činnost, která by ale šla až do jako meziresortní úrovně, si tomu dobře rozumím. Nějaký ještě, vnímáte to podobně, tak jak o tom hovořila nyní paní Běťáková, že by potom také měl do nějaké míry zajišťovat střední článek, aby se toto kritérium naplnilo? Nebo jakýkoliv jiný komentář k tomu. Možná vás nevidím. Ale jo, vidím, že Zdeněk Slyška se zapnul mikrofon. Já vlastně jako se snažím nějak proniknout ještě jakoby pro to, co to vlastně jakoby opravdu jako říká, že vlastně to vyhodnocování úspěšného fungování středního článku vlastně jako z mýho pohledu vlastně jako bylo snadnější z hlediska vlastně jako to vlastně jako zjišťování z hlediska těch vzdělávacích výsledků než z toho well-beingu, jako jo, že vlastně jako vlastně to zjišťování toho well-beingu bude ještě vlastně jako o to složitější než vlastně jako zjišťování těch výsledků jako takových. A zároveň vlastně jako na tom předchozím slajdu vlastně jako byly ty rovné příležitosti vnímané vlastně jakoby na tom posledním místě vlastně jako, že tam je očekávaná jakoby nejmenší vliv a tady se to vlastně jako objevuje jakoby na druhém pořadí. Tak vlastně jako přemýšlím, jako co k tomu vlastně jakoby vede, jako tady k těm jako co je přání, co je vlastně jako realita. Jako kde můžeme vlastně jako očekávat opravdu jako kdyby to, že to vlastně jako budeme schopný vlastně jako pozorovat a zjistit vlastně jako jo, ten dopad vlastně jako, že to je kritérium na vyhodnocování toho fungování. Tak vlastně jako podle mě je to jako hodně špatně pro mě jakoby interpretovatelný vlastně jako v tom vlastně jako co lze zjišťovat, jak to budeme zjišťovat, jak to vlastně jako porovnat s těma jinýma vlastně jako odpověďma, takže pro mě to je jako, že na to nedokážu úplně jako dobře odpovědět, to opravdu jako klade jako spoustu vlastně jako otázek. Navazuje to nové otázky, které je potřeba v souvislosti se středním článkem řešit a zabývat se jimi. Dobře, ještě se zeptám, jestli někdo chcete na toto vlastně reagovat. Já možná položím jednu otázku z Facebooku, kterou jsem zaznamenala, a to můžeme se vrátit o ten s pohledem na tento slide, tak se můžeme, nebo s udrženým myšlenek u tohoto slajdu se můžeme vrátit k tomu předchozímu a dotaz od Vlastimila Voláka je, jak prosím koresponduje uvedená činnost pracovníků ve školství s činností realizovaný v jiných zemích, kde funguje střední článek. A myslím si, že to je otázka, která směřuje jak tedy na to pojetí středního článku ze strany ministerstva školství, tedy na kterou by mohla odpověď Martina Věťáková, a nebo ze strany partnerství a v tom případě i prosím teda odpověď Vladimíra Srba, nevím, kdo začnete. A teď jsme se zahloubali do toho témata, do těch témat kritérií úspěchu na úrovni žáků a díváme se naspátek na ty činnosti pracovníků. Tak prosím, tak vidím, že Vladimír asi ano, pustí. Já klidně můžu začít tím nějakým sdílením zkušeností z těch zahraničních systémů. Když jsme tyhle ty činnosti jsme společně pojmenovávali a diskutovali, ladili jejich formulace právě v pracovní skupině ke střednímu článku v našem projektu Partnerství 2030. A vlastně přitom jsme pečlivě vlastně jako sledovali, jak definují svoji vlastní funkci právě ty střední články v jiných zemích. Jako Kanada, Finsko, Nizozemsko, jiné systémy, které prostě mají lepší vzdělávací výsledky, lepší well-being a nějakou formu mezi centrem a mezi těmi školami prostě podpory mají. Takže to jsou vlastně opakující se role, které standardně začínají někdy na tom, že je tam někdo, kdo se stará o to, že
to celé území má nějakou společnou vizi, která je založená právě na nějaké jako jasné představě o tom, o jaké vzdělávání nám jde, a kam chceme ty žáky dovíst, k jakým jako vzdělávacím cílům, a které sdílíme až k tomu, že se vlastně říkáme, co teda jako nového se učíme, aby ty naše děti lépe prosperovaly. Takže my to máme uspořádané jako od té vize až právě k těm různým činnostem, které k tomu vedou. A samozřejmě tam je klíčové podporovat profesní učení učitelů a ředitelů na tom území a všechny tyhle ty vlastně jsou to jako zobecněné pojmenování rolí, které se opakují v agendě těch středních článků z jiných zemí. Musel by se potom konkrétně jít k té, které zemi, i do legislativy a do těch a jsou to ty opakující se činnosti. Mm-hmm. Možná nějaký komentář ze strany Martiny Věťákové k tomu, nakolik vlastně je inspirována o to pojetí středního článku ze strany ministerstva školství těmi zahraničními přístupy? Já do velké míry jako si myslím, a tak, jak vyplývá i z té odborné práce pana profesora Arnošta Veselého, že abychom řekli, co to je jako střední článek u nás, nebo právě mnohem spíš jako v zahraničí, tak to prostě neřekneme. Že to je určitý jako prvek, který v daném místě reaguje na dané jako podmínky, historii, spolupráci, procesy, takže to se jako velmi těžko zobecňuje a my musíme jako především řešit ty problémové jevy, které tady máme a hledat na ně právě při inspiraci řešení, ale že to je tak specificky jako někdy, že ty vzdělávací systémy se tak velice liší, i když zůstaneme jenom v Evropě, že tady prostě nemůžeme jako univerzální lék a univerzální nastavení, že když to funguje tam, bude to fungovat u nás, prostě není možný jako replikovat. Takže opravdu jenom na úrovni inspirace. Dobře, tak děkuji. Jestli k tomu není komentář ještě i z dalších členů publika, vidím, že spíše ne. Tak pojďme, ano, vidím pan Chris, prosím. Omlouvám se, nebyl jsem na obrazovce. Já bych tady k tomu pár slov, že v podstatě to není speciální situace vzdělávání a už vůbec ne vlastně instituce, jako je střední článek. Já se věnuju regionálnímu rozvoji obecně už dlouhá léta a vnímám, že Česká republika vlastně zhruba po 30 letech od těch velkých společenských změn dá se říct, ukončila jakoby první stupeň nějaké demokratizace a teď začíná chápat, že na tom dalším stupni bude muset vnímat to, co západní demokracie vlastně pochopili dávno, že ty vztahy, řekněme, regionů nebo zemí nejsou vždy úplně idylické, že tam je velká konkurence a že se tedy pracuje na nějaké regionální nebo národní konkurenceschopnosti. A to je vlastně o té spolupráci těch subjektů, které si na určitých úrovních konkurují, ale na jiné úrovni spolupracují. Čili je tam velký apel na partnerství a spolupráci, vytváření různých sítí, ad hoc sítí spolupráce. A všimněte si, že my jsme se toho dneska mnohokrát dotkli ve vztahu, v otázce vztahu mezi školami. Spolupracovat nebo konkurovat. A ono se to nemusí úplně vylučovat. Někdy můžu konkurovat a někdy můžu spolupracovat. A je tam také velký apel na pomáhání slabším, protože můžeme parafrázovat, že ten řetěz té regionální konkurenceschopnosti, já se hodně pohybuju na regionální úrovni, tam platí taky ta premisa, že ten řetěz je vlastně tak silný, jak je silný nejslabší článek. Takže je dobrý důvod pomáhat těm nejslabším, pokud hrají kolektivní hru a pánové to znají z fotbalu, dámy možná taky mají nějakou takovou paralelu ve svých činnostech, ale prostě ve fotbale se často mluví o úspěchu týmového pojetí a o dobře poskládaném týmu a dobré trenerské práci, jo, spíš než o roli nějakých jakoby superhvězd. A ten aspekt na to pomáhání nejslabším, to má ještě tu kouzelnou vlastnost, že pokud vlastně by to měla být pomoc, že jim předám čas svých financí, tak tohle není úplně populární, protože mě ubyde, jim ano, přibyde, ale mě ubyde. Ale pokud sdílím zkušenosti nebo takové prostě měkké věci,
tak mě neubývá. To je ta zase známý bonmot, když prostě vám řeknu, kolik je hodin, tak já jsem o nic nepřišel. Jako vy získáte informaci, ale mě neubilo. Nebo se to říká prostě, když vám nechám připalit světlo své svíčky, tak moje svíčka nebude hořet míň. Jo. A pokud by jsme vlastně přijali tuhletu vyšší dívčí v tom rozvoji té demokratické společnosti, tak bychom postoupili o notný krok dopředu tam, kde dneska vidíme třeba ty participativní systémy Německa nebo skandinávských zemí a dalších. My to tady studujeme v partnerství 2030 na příkladu vzdělávání, ale ono to tam funguje prostě i v podnikání, v dalších rovinách a v oblastech a dohromady to vlastně přispívá ke konkurenceschopnosti těch společenských systémů v oněch zemích. Jo. Takže jestli tomu rozumím, tak vlastně tady v tom výčtu těch činností vám chybí nějaká ta podpora participace a nějaké kolektivní, vlastně nějaká kolektivní pomoc těm nejslabším z toho článku. Je to tak, když také, se na to dívám? Ale i jakoby nevyřčená nebo základní otázka, proč se to vlastně, proč potřebujeme střední článek, a za mě odpověď je, aby jsme byli konkurenceschopnější v té evropské lize minimálně. Že bez toho, že bychom prostě zlepšili tu práci nebo vůbec existenci toho středního článku, tak ten systém pravděpodobně bude narážet na negativa, ať v limitě toho centrálního řízení, které selhalo před těmi 30 lety, tak toho možná přes příliš decentralizovaného řízení vzdělávání, na limity, kterého narážíme vlastně teď. Takže teď hledáme nějakou optimální, ale bude to hodně o důvěře, hlavně u těch, kteří si pamatují negativa obou dvou extrémů. Jo, a budou se obávat, prostě, že je někdo bude direktivně řídit, že to bude jenom prostě ta vrchnostenská převodovka, která jim bude valchovat hřbety. No, tak jak je o tom přesvědčit, to já už nevím, ale to riziko tady vidím. Děkuju za váš komentář. Pojďme se podívat na slide, jenom tady jsou ještě komentáře z Facebooku od pana Davida Gregera ohledně právě zjišťování toho dopadu v oblasti well-beingu, že jako je to velmi problematická oblast, kterou zjišťuje OECD a zatím nedostatečně kvalitně a je varující, co v tomto směru můžeme tedy vymyslet u nás, tak to jenom tady přebírám z Facebooku. Ale pojďme se podívat tedy na tu oblast kritérií, které vyhodnocují úspěšné fungování středního článku na té vyšší úrovni, než je na úrovni žáků přímo s dopadem až na ně, tak tady už to není taková míra shody. Ta silně zelená už tam úplně nedominuje, ale zase tam dominuje ta slabší, protože je to důležité kritérium, ta slabší zelená. A vlastně hodně tam jsou ve shodě ty části zvyšování objemu času, který ředitelé škol věnují pedagogickému vedení, zlepšování celkového klimatu v učitelských sborech území středního článku a zvyšování pozitivní zpětné vazby od ředitelů na kvalitu dostupné podpory od pracovníků středního článku. Tak a pak tam už jsou záležitosti týkající se učitelů přímo, sebedůvěra učitelů a well-being, jejich well-being, ale tam se nám to trošičku propadá, tak jak to vidíte, vnímáte úplně stejně kritéria úspěšnosti fungování středního článku, nebo se spíše shodujete, spíše nezhodujete s tím, co přišlo od respondentů veřejné konzultace? Tak já možná udělám výkop. Za mne, já jsem jako úplně mám ty první, mám seřazené vlastně jako hrozně podobně, takže to jako tam jsem plně v souladu na tvoji otázku, Silvo, o ten čas, který budou věnovat o klimatu ve školách. A pro nás je jako velmi, nebo já vnímám pro tu naší jako pilotáž velmi důležité, jak ředitele, že to je na úrovni až skoro jako subjektivního vnímání podpory, jestli ten ředitel se cítí jako osamocený ve své roli, bez možnosti se někde dobrat pomoci, rady, podpory. Takže to je to, co vidím zatím zvyšování pozitivní zpětné vazby od ředitelů.
Ale co je pro mě jako důležité, jsou i ti zřizovatelé, kteří jsou až úplně na konci a říkám si, že to je trochu jako dané tím složením respondentů. Ale pro nás je samozřejmě velice důležité, stejně jako ty ředitelé, tak hned za to bych dala zvyšování pozitivní zpětné vazby od zřizovatelů, že ani oni a především ti menší zřizovatelé bez jako dostatečného supportu toho úřednického se jako vnímají, že mají tu podporu, že prostě když se zeptají lidí, že můžou požádat o pomoc a že to vnímají jako funkční i ve vztahu ke svým školám, které zřizují. Takže to jsou pro mě důležité věci. Naopak teda vůbec to zvyšování, propojování školy a mimoškolních aktivit, nevím, jestli respondenti úplně jako vlastně nerozuměli, co se tím myslí, nebo si každý pod tím představil něco jiného. Tady je napsáno mimoškolních aktivit, ale pro mě propojování formálního a neformálního vzdělávání je extrémně důležité. Pro budoucnost těch dětí prostě, pokud se nedokážeme jako dobrat k tomu, abychom principy neformálního vzdělávání vnášeli do těch formálních procesů a akceptovali ten život dětí a jejich rozvoj mimo školu v tom procesu učení, tak se prostě neposune ta kvalita samotného vzdělávání dál. A tady vlastně můžeme navázat na to, co dělají místní akční skupiny nebo konkrétní místní akční plány v některých těch lokalitách, ale to vnímám jako důležitý aspekt té koordinace v území a trošku mě překvapuje, že je tady až úplně na konci. Takže mělo by to třeba, kdybych řekla, do nějakého top 5, tvého pohledu top 5 nejdůležitějších kritérií pro střední článek je úspěšnosti, tam patřit i to zvyšování, propojování školy a mimoškolních aktivit, formálního, neformálního vzdělávání, rozumím tomu dobře? Nemůžu říct jako top 5, ale protože tady nesoutěžím, jo, tady jako nevím, jasné. Že nevybírám, takže rozhodně by ten poměr neměl být barevně takhle, ale pro nás je to, já vnímám, jak vnímám ty, a prezentuju vždycky ty tři velké oblasti. Jedna je centrální metodická podpora, pak je ta individuální podpora školám a zřizovatelům a ta třetí je ta koordinace a síťování a propojování v tom území. Tak pro tuhle roli je pro tu třetí oblast, je to prostě jedním z těch nejdůležitějších, je zapojení místních aktérů, to ta participace z území a propojování formálního a neformálního. Děkuji za odpověď. Omlouvám se, že jsem to takhle vyhrotila, jenom aby bylo to srozumitelné. Pan Vávra, prosím. Děkuji. Já bych podpořil to, co říká paní Bytějáková, všemi deseti. A chci do toho doplnit ještě jedno kritérium, a sice kritérium spolupráce v rámci všech ostatních aktérů. Já bych si sliboval od středního článku právě zlepšení komunikace a spolupráci jednotlivých stupňů škol v daném území, ať už jsou to to mimoškolní vzdělávání střední školy, OSPOD a tak dál a tak dál. Toto všechno je na těch školách samotných individuálně, to řeší a tam by ten střední článek opravdu mohl výrazně zabudovat a podpořit. No a poslední věc ještě, kterou chci doplnit, je, že si myslím, že by téma wellbeingu zasloužilo výrazně větší rozbor, protože tam se může schovat široká škála očekávání od toho, že mi bude fungovat vnitřní síť, přestože mi někdo donese a bude mi fungovat při výuce, já nevím, prezentér, až po to, že tedy ten ředitel není sám, nebo v učitele příslušném předmětu mohou sdílet napříč území svoje zkušenosti, úspěšnost, neúspěšnost a tak dále. Takže to nejdůležitější, co já bych ještě potřeboval a viděl, je opravdu spolupráce různých aktérů a zprostředkování té spolupráce OSPODem počínaje, navazujícím vzděláváním konče. Děkuju. Taky děkuju. O tom už i mluvila paní Běťáková právě i směrem, že k tomu kritérii wellbeingu jako nějaké koordinaci celé
všech aktérů i spadající pod různé rezorty. Já i vzhledem k času bych pokročila, jestli můžeme ještě k velmi zajímavému jedné tabulce, a to, kdo by podle vlastně vás a s ohledem na to, co říkají respondenti, v úvodních letech realizace strategie 2030 měl nést odpovědnost za zvyšování kvality vzdělávání na území středního článku. Takže bavíme se teď o vlastně, pokud tomu dobře i rozumím, o tom období nějakých pilotáží a toho, než se vlastně něco trvale zanese do systému, tak vidíme tady výsledky, že na jednu stranu to nemají být asi, pokud to dobře interpretuji, jenom pracovníci ministerstva školství, když to má poměrně vysokou míru podpory, ale ani neformální nějaká partnerská uskupení pracovníků středního článku podpory a místních aktérů, ale mělo by to být vlastně nějaké partnerství pracovníků středního článku podpory a místních aktérů s popsanými základními pravidly spolupráce a rolemi. Tady je nějaká velká míra podpory u toho to bodu. Tak jak to vnímáte, jak tomu rozumíte? Možná bych i poprosila ještě i o komentář Vladimíra Srba i důvodu vlastně třeba té otázky, která tam byla položena. To je velmi stručný komentář. S nějakou formou spolupráce se vlastně počítá jak v tom ministerském modelu, které hovoří o výboru regionálních aktérů, tak vlastně v tom modelu, který vytváříme my v rámci partnerství 2030, hovoříme o okresních partnerstvích pro vzdělávání, ale neviděli jsme vlastně, co si o tom jakoby myslí širší skupina lidí, které, protože hovořilo se i o možnosti neformální, anebo dávat, někteří kladou důraz na to centrum, ať to řídí celé centrum, někteří rozhodně, ať ne to centrum, prostě jenom ty místní, tak tady máme nějakou malinko objektivnější jako mapu toho, jak o tom uvažuje 180 lidí. Vidím, ano, vidím pana Šimka, prosím, a pokud možno poprosím většinu zde zúčastněných o komentář. Mě tenhle výsledek vůbec nepřekvapil, naopak vidím to tak, že ministerstvo školství a v podstatě zřizovatelé posílají finance na chod a provoz škol, stejně tak si myslím, že i zřizovatelé vlastně financují výrazné velké investice do modernizace a budování různých dílen a podobně, a samozřejmě z toho důvodu se chcou i podílet na v podstatě nějakým způsobem na zvyšování kvality vzdělávání, a proto chtějí být i u toho vlastně do konce. Takže tento výsledek jasně ukazuje, že krom ministerstva a těch různých aktérů v území, zřizovatelé se chtějí na tomto podílet. Děkuji. Pan Vávra, prosím, aby jsem někoho nepřehlédla. Dobře. Takže za mě je zodpovědnost definována zcela jednoznačně. Na prvním místě je to škola, která to opravdu může ovlivnit. Ministerstvo skrze své organizace, ať už je to Česká školní inspekce a další podpůrné organizace, a potom je to na třetím místě zřizovatel. Ti ostatní, všichni ostatní, mohou a poskytují podporu, pomoc, ale ta zodpovědnost podle mě je opravdu na škole, MŠMT, včetně organizací, a na zřizovateli. Ty ostatní vidím jako místo podpory. Děkuji. Děkuji. Pan Chris, prosím. Děkuji. Tak myslím, že vlastně z té tabulky, z těch celkových výsledků vyplývá, že ani pouze varianta pracovníci MŠMT, ale ani pouze partnerství pracovníků a místních aktérů, musí to být prostě namíchaný systém. A já jsem chtěl poukázat na trošku jinou věc, než je jenom to rozdělení. Je tady vlastně ten systém má dva úkoly. Jednoduše by se to dalo říct jako co a jak. A jedna část toho systému musí definovat cíle, to je to stanovení, co se má dosáhnout tou změnou, tím zavedením středního článku, ale to je poměrně odděleno od odpovědi na otázku, jak se to bude realizovat.
A tohleto oddělení umožní, aby třeba byly místní specifické přístupy. Česká republika není tak homogénní, aby se tady dala použít jedna metoda na všechny regiony. A také to vlastně jakoby mobilizuje ten místní potenciál, když ti místní aktéři dostanou větší prostor pro to, aby ukázali, jak oni ve svých podmínkách umí dosáhnout těch obecně sdílených cílů. Takže já bych prostě větší část té odpovědnosti opravdu dal na školy a na místní zřizovatele a na ty místní aktéry, včetně třeba podnikatelů, neziskových organizací, včetně MASek a dalších. Ale důležitou roli, co se má dosahovat, bych opravdu nechal i na tom ministerstvu. Je to důležitý znak koheze té společnosti, soudržnosti, že je jakoby schopná hrát na jednu branku a dodržovat nebo plnit společné cíle v tom systému. Zase úplný rozval, že si každý dělá, co chce, těžko může nastat, ale umím si představit, že to společné co se realizuje mnoha různými cestami, čili jak bych rozhodně nesystematizoval a necentralizoval. A z toho pak jakoby vyplývá i to rozdělení, tady to procentní rozdělení té odpovědnosti za zvyšování kvality. Měla by to být sdílená odpovědnost. Děkuji. Zdeněk Stejška, prosím. No, já vlastně jako lehká reakce na Oldu, vlastně já jako vnímám, že to vlastně jako současné nastavení, vlastně jako škola, zřizovatel, ministerstvo, vlastně jako není funkční v jedné věci, vlastně jako ty věci, které přesahují určitě vlastně jako ten celek, vlastně jako co přesahuje tu danou školu, co přesahuje vlastně jako kdyby zřizovatel, který má na starosti 1, 2, 15 škol, vlastně jako dostávám se vlastně jako do okamžiku, kdy opravdu jako někdy tam vlastně jako chybí nějaká jakoby koordinace a vlastně jako zodpovědnost za nějaký jakoby větší celek, který ale není jakoby tak velký, jako má to ministerstvo vlastně jako za celou vlastně jakoby tu republiku. Jeden jakoby příklad teďka vlastně jako vlastně jako při covidu, vlastně jako součinnost těch sociálních služeb se školníma vlastně jako službama, byl vlastně jako problém. My jsme vlastně jako, když jsme byli v území, tak jsme vlastně jako hledali, kdo vlastně jako tady to vlastně jako má na starosti. A vlastně jako nějakou chvíli tam teda někdo vlastně jakoby se takhle jakoby zvedl a vlastně jako udělal vlastně jako ten krok, že ty lidi vlastně jako propojil a mohlo se vlastně jako něco dít, ale vlastně jako chybělo to. Takže jako z mýho pohledu opravdu jakoby na té regionální úrovni jako má být někdo, nějaký společenství, který vlastně jako je součtem jakoby těch škol, zřizovatelů a těch dalších aktérů, který vlastně jakoby převezmou tu společnou vlastně jako zodpovědnost za to jakoby širší území, než jenom ta škola, než jenom třeba ta obec, ale aby tam vlastně jako došlo k nějaký jako součinnosti. Takže tady z toho hlediska mě jakoby to, co vychází, vlastně jako je logický, ale vlastně jako vnímám, že to současné nastavení opravdu jako je zapotřebí jako trošku vlastně jako rozšiřovat, hledat ještě vlastně jako něco plus, než je teďka v tuhle chvíli jako daný. Jo, děkuju. Poprosím ještě o reakci asi tady Martinu Běťákovou. Tak on ten slide teď zmizel, ale přesně tak, jak říká pan Slejška a předtím pan Vávra, to je ono. Ona je totiž jako zákonná odpovědnost a pak ta sdílená, o které se tu mluví, ta tvrdá zákonná prostě v zákoně jasně daná a ta měkčí, ta komunitnější a participativnější odpovědnost jako za dané území. A ta otázka v tom výzkumu nebo v tom dotazníku je, myslím, jako definovaná, jak říkám, teď oni tady nevidím, ale... Ano, můžeme, ale už ji sdílíme opět. Kdo by měl nést odpovědnost, tady není ta zákona, jo, jako jaký typ, za zvyšování kvality vzdělávání na území středního článku. Ale teď to není, jestli je to za to území jako celek, a nebo v tom území prostě za tuhle školu, za tuhle školu, za tuhle školu. Jo. A tohle je jako důležitý. My to teď ano, máme daný prostě za školu, zodpovídá za vzdělávání ve škole ředitel, nějaká práva, kompetence, zodpovědnosti má zřizovatel, tak jak prostě tady bylo řečeno. A teď je otázka, jestli
potřebujeme nejenom kdo, ale jestli má být orgán, někdo, subjekt, který nese odpovědnost za to území jako celek. Jo? A to je to, co je potřeba vydiskutovat a to, co tady asi z téhle otázky takhle jako nejsme schopni úplně, tak děkuju, vyčíst, jestli ty respondenti rozuměli, protože to už je hluboká jako míra detailu, o které my společně týdny a měsíce diskutujeme a jestli oni odpovídají vlastně na to, na co my se ptáme. Víme, že třeba velký problém je to v těch segregovaných školách, prostě, že tam bez té koordinace a spolupráce nejsme schopni dosáhnout, jako, je velice snadné vymyslet, co udělá jedna škola, jeden zřizovatel pro to, aby on si svůj problém vyřešil, a, nebo té jedné školy vyřešil a přesunul ho někam jinam. To všichni víme. Jo? Proto jsem říkala, že ta problém jako těch segregovaných škol území je prostě velice specifický. A jestli tedy tady máme vytvářet někoho, kdo nese tu odpovědnost a přitom neodebírá odpovědnost těm současným aktérům, tedy zřizovatelům a ředitelům, nebo jestli by muselo dojít přenos. A to je to jádro, jako který nejsme schopni na základě těch odpovědí úplně jako rozkrýt, ale je jasné, že to je prostě ta věc k naší diskuzi. Vnímám jako důležité, že tam ten prvek toho státu, té veřejné správy, vzdělávání jako veřejné služby v těch odpovědích, že v součtu ten střední článek tam k těm 80% se blíží, takže to očekávání je. Ale teď, jestli je to na úrovni koordinace a té jako sdílené odpovědnosti společně s těmi aktéry, kterými jsou nejenom ty místní akční plány, ale právě ti zřizovatelé, ředitelé, tak a nebo jestli je ta sdílená odpovědnost, a nebo jestli jako je tu od někoho, některých z těch aktérů, vznesený požadavek na převzetí té zákonné odpovědnosti za to území. A to teď nemáme, ať už to jsou ORPčka, krajské úřady. Já moc děkuju. Čas nám téměř uplynul, abych vás chtěla poprosit o poslední váš vstup. Opravdu jednou větou, nějaké jako důležité sdělení po tom dnešku těm, kdo vlastně se zamýšlí nad třídním článkem, co by si od vás měli slyšet v tomhletom směru, o čem by měli dál přemýšlet a s čím byste se tedy s námi dnes na konci této diskuze rozloučili. Poprosím opravdu velmi svěžně, začněme pan Vávra. Díky. Takže za mě je to rozšířit střední článek o ten rozměr spolupráce nejenom na téma školského, ale i téma sociálních služeb a dalších institucí, které v oblasti vzdělávání fungují. A to je jedna věc a myslím si, že velmi důležitá. A potom ten druhý rozměr je střední článek jako instituce podpory. Děkuju. Podpory pro školy. Děkuju moc. Pane Šimku, prosím. Tak já jsem rád za tuhle diskuzi a věřím, že to nebyla diskuze poslední, že si budeme vyměňovat průběžně pohledy na vývoj středního článku v rámci pilotáže, tak aby až nastane ostrý provoz, tak byl skutečně odstartován jako logický střední článek, který bude přijat v území celé republiky. Moc děkuji za to. Moc také děkuji. Pane Kriste, prosím. Já děkuji všem, kteří se zapojili do té diskuze a pokud mám něco zdůraznit, tak to, že podporuji, nebo podle mě řada z nás, to, že podporuje institut středního článku, neznamená, že dáváme bianko šek pro jakýkoliv střední článek nebo jakoukoliv formu středního článku, takhle by to nemělo být vnímáno a než špatný střední článek, tak radši žádný střední článek. Děkuji. Prosím, Zdenka Slejšku. No, já bych chtěl vlastně jako vyzvat k tomu, že vlastně jako jsme součástí nějakého procesu, jako formování nějakých jako docela zásadních věcí, které vlastně jako můžou určovat běh jako vzdělávání dál a že to vlastně jako má v tuto chvíli jako podnítit k nějakým diskuzím jako na těch úrovních jako regionů a vlastně jako vyřikávání si, jak to vlastně jako chceme a zapojení se jak skrz partnerství, tak vlastně jako skrz pilotáž ministerstva školství a další vlastně jako věci k tomu, aby vlastně jako jsme hledali tu správnou podobu, že opravdu jako tady není jako arbitr na to, jako takhle to má vlastně jako vypadat a máme skvělou příležitost ty věci vlastně jako ovlivnit v okamžiku, kdy se vlastně jako vytvářejí a hledají. A to mi přijde vlastně jako strašně důležitý. Děkuju. Prosím Martinu Běťákovou.
Tak ono, zaznělo to hrozně moc, ale pro mě je to nejdůležitější, aby střední článek pomohl těm skvělým školám, které máme, nebo pomohl, vytvořil podmínky, aby byly inspirací pro ty ostatní. Ty školy, které mají dobře nakročeno, tak aby jako inspiroval a pomáhal a ukazoval tady skvělý, pojďte dál. A aby zásadním způsobem, ale opravdu zásadním, podpořil a proměnil ty školy, které zaostávají. Protože my teď jezdíme po těch regionech a vidíme ty neuvěřitelně velké rozdíly mezi školami. Školy, kam bychom své dítě jako poslali ze dne na den, a školy, kde je člověku jako smutno, že ty děti vlastně takhle vidí vzdělávání v 21. století. Takže tohle je pro mě jako teď největší úkol středního článku, aby každé to dítě v tom místě, kde je, tak chodilo do školy, která ho prostě rozvine. Děkuju. Vladimír Srb, prosím. Já moc děkuju za tuhle diskuzi a to si myslím, že je přesně ta správná cesta k tomu, abychom se učili objevovat ten skutečně fungující střední článek. A myslím, že k tomu máme dobře zaděláno, chceme na tom spolupracovat. Určitě všichni, co jsme tady v tom panelu, to z našich reakcí cítit. A myslím, že ten dobrý výkop na to, jako učit se dělat ten střední článek, který opravdu potřebujeme, to znamená ten, který zlepšuje vzdělávací výsledky, well-being nás všech, nejenom žáků, ale primárně teda žáků, no a snižovat ty obrovské rozdíly a nerovnosti, které máme. Díky. Děkuji. Já si ještě jednou poděkovat panu Pazourovi a Technologickému centru Akademie věd, že pro nás pracovali. Chci poděkovat taky všem respondentům, že jste dali čas. Jsme si vědomi toho, že to byl opravdu náročný úkol odpovědět na otázky, které v té veřejné konzultaci byly a my si toho velmi vážíme, že je to nějaká sonda, opravdu je to sonda do přemýšlení aktérů v České republice. Věřím, že takových sond bude víc. Jinak závěrečná zpráva už je nyní k dispozici na webových stránkách partnerství 2030.cz a také na webových stránkách SCAVu a budeme moc rádi, když ty závěry poslouží další a i dnešní diskuze a závěry z ní poslouží tomu, aby se nám podařilo opravdu ten střední článek v České republice postupně vystavit tak, aby vlastně sloužil tomu, co má a to dětem. Tak mějte se moc hezky, moc děkuji, přeji krásné léto a hodně odpočinku po náročném školním roce. Díky moc. Naschledanou. Tak krásně, naschledanou. Děkujeme, naschledanou. Díky, naschledanou. Naschledanou, hezký den. Naschledanou.